To je GT, kámo. Pepo, ty vole, my jsou tady pejda. David, kámo, s baterkou. Hledá mape, ty vole. Tady to svítí do okna, kámo, a myslím, že tady... Jaký komando. Ty točíš mate, ty se vidíš. Myslím, že se přijde, kámo. Ta armáda s těma puškama. A já tady budu točit ty stoty. To je $1 bet. Prosím, bonus. Ty vole, tohle je ale... Ježíši Maria. Já nechápu, kde se to bere v těch lidech. Ta touha.